Ahoj, já jsem Xero a je mi velikou ctí, že vás můžu přivítat u recenze na tenhle brutální stroj. Je to osmičková americká prémiová hevina s názvem M6A2E1EXP. Říkáš se jí taky někde jako velká nebo osmičková husa nebo mutant. Tenhle stroj se objevil v herním obchodě v podobě nabídek za zlaťáky ve dvou balíčkách. Levnější balíček za 12 000 goldů obsahoval pouze tank. Dražší balíček za 14 000 goldů obsahoval plně vybavený tank i se všemi 9 kusy odemčeného vybavení. Za tuto cenu dostanete stroj, který když správně hrajete, tak jste nejopancéřovanější osmička. Pokud ho správně hrajete, tak vás nic nezničí. Budou vás cinkat 9, budou vás cinkat Isuny, 704, Borsigové zítama, bude vás cinkat úplně všechno. A proto, jelikož tento stroj opravdu stojí za tu investici, pokud jste vinář a chcete opravdu dobrý tank, který bude hodně vydělávat díky jeho dělu, díky jeho penetraci a absolutní absenci vlastnosti neprobíjet, to znamená vůbec nepotřebujete 3 goldy, tak je stroj, s kterým budete schopni nafarmit velmi, velmi zajímavý damage, tak se právě v tomto videu na ten stroj podíváme, rozebereme si ho a řeknu vám, zda se vyplatí koupit, anebo ne. Případně pokud jste ho už koupili, tak vám ukážu, jak ten stroj správně hrát. Tak, je to teda přímý konkurent T34, jak už, no, vzhledově to moc nepřipomíná, ale je to taky tank, který je americký, má 120 mm dělo, úplně stejný jako má T34. Neprobitelnou věž, jenom na rozdíl od T-34 má taky neprobitelný vrchní plát. Koukneme na to hnedka. Začneme tím dělem. Dělo T-53A1, T-34, T-53A1. Vidíte, je toto totožné dělo. Toto dělo disponuje rychlostí střelby 4,69. Jeho čas nabíjení je, pokud se nepletu, 12,6 sekundy. To znamená, že vaše poškození minutu je někde kolem 1800. To není úplně nějak jako úžasná hodnota, ale jde s tímto strojem i přes absenci poškození za minutu velmi, velmi dobře nastřílet. Penetrace 248 mm na základní munici, s tím, že při penetraci udělíte průměrný damage 400. Pokud by vám to náhodou nestačilo, máte tady možnost samozřejmě prémiové APCR munice podkaliberní, která nabývá hodnoty 297 mm penetrace, s průměrnou damage potom 340. 34 je asi stále považována za jeden z nejvýdělečnějších tanků ze hry, právě proto, že nemusíte ani proti 9 takřka používat prémiovou munici, u tohoto stroje to obzvlášť platí, jelikož jste ještě hodně vysoký, máte 10 stupňů DPS děla, to znamená, že když střílíte nějak vrchní plát nějakého tanku, tak tím jak jste vysoký, tak ještě negujete jeho úhel právě toho vrchního plátu nepřátelského tanku, takže s tímhle strojem já jsem s ním osobně goldil ještě mnohem méně než právě s T-34. Pokud byste našli nějakého špice nebo nějaký růčko, můžete nabít héčko, 60 mm penetrace projde těmito papírovými tanky a udělí průměrný damage 515, s tím, že tam ty roly chodí už i přes 600, což je velmi zajímavý. Co se týče přesnosti děla, nebo celkově chování děla, tady to je velmi zajímavý. 34 sice nemám vybavenou, ale je to velmi podobný, přestože to je 120 mm dělo, tak je krásně přesný. 0,321 metrů na 100 metrů dělo, opravdu trefuje to, co má, čas zaměření je trošku delší, 5 sekund, ale když budete dostatečně zaměřovat a najdete si ty pozice, kde budete hlavně moci nerušeně zaměřovat, tak nebude vůbec žádný problém nenastane. Dělo, jak jsem zmiňoval, 10 stupňů deprese, to znamená, vy jste král Haldownu. Potom se podíváme ještě na pancíř, jak tento stroj vlastně funguje, jak ho probít, protože je to opravdu oříšek. Stroj má 15 bodů výdrže, to znamená, že vydržíte docela dost ran, pokud vás teda nepřítel už bude moct probít. No a ten pancíř teďka, zajímavá, asi nejzajímavější část téhle recenze, tohoto videa. Pancíř korby, zepředu 191 mm, z boku 44,
ze zadu 41. Jelikož máte z boku 44 mm, tak musíte, opravdu zdůrazňuju, musíte stát k nepříteli vždycky, co to stojí čelem. Musíte prostě k němu stát takhle, nemůžete k němu stát takhle. Protože on má, že prostě tam jdete probít. Nesmíte taky tou věží někam otáčet, když je proti vám nepřítel, protože věž má ze předu také 191 mm, ale z boku 90 a ze zadu 89. To znamená, že když otočíte věž, tak vás budou, k vás nepřítel bude moct probíjet sem do těchto těch third cheeks, o těch líček, tadyhle prostě vedle mantletu. Kam jdete probít i frontálně, nicméně ukážu vám v replay taktiku, která se mi velmi osvědčila, jak se právě tomuto vyhnout. Takže tento stroj je opravdu brutálně těžký na probití. Tahle ta kopulka, ano, je to weak spot, ale podíváme se třeba na, na mouse a všimněte si, jak je velký tenhle stroj, všimněte si, jak je velký mouse. Vy jste stejně vysoký jako mouse a tím pádem ta kopulka v podstatě není vidět. Ta kopulka je v podstatě neviditelná, protože vy když proti tomu stroji stojíte, tak stojíte třeba nějak takhle. Takhle nějak vidíte a trefit tu kopulku je opravdu velký problém a hodně tanků ani nemá elevaci vůbec na to trefit mu tu kopulku. Tenhle stroj, ještě bych určitě něco rád zmínil k pohyblivosti, 67 tun na 1152 koní. Ten motor je opravdu, ten motor je výkonej, vidíte, že je taky ten motor desítkovej a poměr koní na tunu je, ačkoliv se to zdá dost jako šílen, tak je necelých 17. To je hodnota středních tanků, jen tak jako just saying. Takže vy jste opravdu pohyblivý. Otáčíte se relativně rychle, třeba i CDTčko má problém vás otočit. Rychle akcelerujete, ale co tento stroj malinko zabíjí, tak jeho maximální rychlost, která je pouze 25 km za hodinu. To je pomalejší než T34 má 35 km za hodinu, ano. To znamená, že kdyby ten tank měl maximálku 40, nemá problém se na ní dostat. Ale je, to je balance faktor, jezdí jenom 29 a já si myslím, že to je správně, protože kdyby tenhle stroj jezdil ještě rychleji, tak je to brutální kombinace. Půjdeme se na vybavení, co na tento stroj namontovat. Určitě nabiják dělá, aby jsme trošku zrychlili ten poněkud dlouhý nabíjecí čas. Potom vylepšené moduly, protože se s tímhle strojem dobře ramuje a minus 20% poškození při nárazech se určitě hodí. Dále vylepšená optika, jakož tento stroj má 260 základní dohled. To znamená, že s tou optikou nabýváte hodnoty 279, to znamená, že nejste úplně slepí. Vylepšený pohon děl, aby jsme rychleji zaměřovali, to samé tady potom vertikální stabilizátor. Posílený pancíř, abych měl lepší pancíř. Akcelerátor motoru, někdo by se mohl dát to vylepšené řízení, aby se ten tank rychleji otáčel. Nicméně já jsem zastánce toho akcelerátoru, protože i ten akcelerátor zrychlí otáčení a docela masivně přidá počet koní. A potom samozřejmě nástroj, abych rychleji opravoval, například když mi poškodí pásy nebo dělo, tomuto stroji často vyřazují dělo, když ho nemůžou probít, tak vám to prostě perou sem do mantletu a to dělo vám časokrát nejen poškodí, ale úplně zničí. A potom prvotřídní doplňky, aby mi déle vydržel adrenalin. Munice, stroj má 40 kousků munice a sice tady ten můj ammo setup je overkill, klidně by to šlo hrát třeba takhle, ale já jsem si tam hodil ten ammo setup 20, 15, 5, 5 heček, protože jste schopný probíjet nějaký ty tanky, třeba probíjet T-44 na záda a takovýhle věci. 15 APCR, jak jsem říkal, je to trochu overkill, já si myslím, že kdybyste jich tam vozili třeba 8 nebo 10, není to vůbec žádný problém, ale já rád takhle zaokrouhlu na krásný čísla. Zbytek APček, není moc o čem debatovat. Zásoby. Tady se vám nabízí několik kombinací, jakož tento stroj nedostává takřka vůbec žádný moduly ani posádku, hlavně posádku, tak jsem se vykašlal na ochranu sadu a místo toho jsem tam namontoval oba benzíny, právě abych ještě trochu zlepšil výkon toho motoru a tím pádem celkově jeho akceleraci a obratnost. Potom samozřejmě velké žrádlo, který mi zlepší úplně všechno. Jinak ten stroj má 250 metrů základní dohled, ale T34 má 240 metrů základní dohled.
Takže vy opravdu nejste tak strašně slepé jako právě jeho konkurent na 8. týru. To, že jste mnohem škaredější, to neberme v potaz. Spotřební doplňky. No, samozřejmě obě opravy a adrenalin, tady není moc co jiného vymýšlet. No a co se týče kamufláží, tak jsem si sem dal národnostní, nějak jsem moc nekomplikoval. Tento stroj již mám ostovkovaný. 100 bitev, 75 winrate, 2290 průměrný damage, jde tady mnohem víc, při 70 bitvách jsem tady měl 2530 a nějaký drobáky k tomu, bohužel těch posledních 30 bitev se mi nedařilo, hodně se mi nedařilo, dostal jsem osmičky, dostal jsem devítky, lidi mě uměli probít, hrál jsem prostě špatně, nicméně tak si myslím, že to je docela slušný průměrný damage na to, že ten stroj nabíjí 13 sekund. Jsou sice hráči, kteří mají třeba i na té 3400-2600 shoutout to Mr. Vr, ale já jsem s tímto výsledkem spokojen. Za 100 bitev s tímto strojem jsem viděl přes 7 milionů kreditů, to znamená nějakých 70 tisíc z každou bitvu. Hrál jsem to s prémiovým účtem a s malými boostry, nicméně tento stroj, pokud chcete fakt dobrý tank na vydělávání, tak je tohle přesně koupě pro vás. A i přes jeho nemalou cenu, 12 000 goldů, si myslím, že tenhle stroj se opravdu vyplatí. Je to vlastně poprvé, co je tenhle stroj koupitelný. Vlastně byl iterovaný už dvakrát, jednou na něj byl event společně s jeho sedmičkovým konkurentem, což je vlastně sedmičková husa, takže s A2E1, bez toho přídomku EXP, který vlastně hraje podobnou strategii s tím, že na spodním plátu má, nebo spíš tady v těchto místech má pouze těch 191 mm. Tenhle stroj, nevím, jestli to je vidět, má tady zepředu ještě všude představný pancíř, jako má například Super Pershing. Tady je přídavný plát a tam neprochází jít. To samý má tenhle stroj. To znamená, že pokud máte třeba T-54, tak ho prostě do vany neprobijete, protože představný pancíř má tu vlastnost, že požírá hitovou a hečkovou munici. Takže tento stroj častokrát je v devítkách, nebo proti devítkám, který mají hity, je i hůř zničitelný, než proti osmičkám, který mají nějaký hodně dobrý APCR. Jak s tímto strojem hrát, jsem již tak nějak nastínil. Musíte za každou cenu stát k nepříteli frontálně, abyste mu ukazovali pouze tento plát a takhle tenhle ten výřezek té věže. Ideálně najít si nějakou holdown pozici, sklopit dělo, vůbec neukazovat, to je ten velikánský spojek tanku a jenom tu věž. Opravdu, ještě jednou opakuju, dávejte si pozor na to, když tu věž takhle natočíte, chcete střílet na nepřítele, sem vás můžou prát, takže vždycky hlídejte si to, zkuste si nacházet pozice takový, abyste opravdu mohli střílet jeden tank, co je hodně důležitý, ukážu vám potom v těch replayích, tu věží vrťte. Vrťte zároveň pod boskem a vrťte zároveň věží. On ten mantlet, jak se chybe do stran, tak nepřítel má potom velký problém zaměřit právě tyhle prostory vedle toho mantletu, ty third cheeks, jak jsem o nich mluvil, a penetrovat vás. Takže určitě na tohle si dávejte pozor. Tak, mám tady pro vás nachystaný tři replaye znázorňující gameplay s tímhle strojem. Takže nebude žádná naživo komentovaná bitva, budou pouze tyto tři replaye, ale já si myslím, že jako ukázka gameplay s tímto strojem bohatě postačí. Nebudeme už na nic čekat. A jdeme. Takže na první ně. Replay. Nacházíme se na mapě starobylé pyramidy. Máme proti sobě osmičkový los, pět osmiček na každé straně, doplněné o dvě sedmičky. No a v tomto replay vám předvedu, jak ten stroj hrát. Bude to velmi zajímavá bitva, hlavně jí konec, takže to doporučuji zhlédnout celé. Rozhodl jsem se, jo, tady vidíte tu pohyblivost, vidíte, že na těch 29 za hodinu jsem se dostal jak nic. Hnedka jsem jel tou maximálkou, ten tank, kdyby opravdu neměl ten speed limit 29, ale třeba 40, nemá problém tím jet, ale chápu, že Wargaming se rozhodl tímto způsobem balancovat tu mašinu, protože jak by byl opravdu ještě víc OP. OP si troufám říct, že není obecně, ale spíše situačně, právě v situacích jako například na konci této bitvy. Jinak tím, jak jste obrovsky, strašně velikánsky veliký, tak nemáte absolutně žádný camo bonus, vidíte, že mě co si spotlo, vůbec nevím co a odkud.
Každopádně najel jsem si na této mapě na střed. No a odsud se v podstatě nehnu, protože tady máte výbornou Haldon pozici. Právě tuto. A tady třeba už dělám chybu. A vám to pauznu. Vidíte, že tady podle toho tančíku, že stojím bokem trošku křivě. Kdyby tady píknul zpoza tohoto rohu, kam mířím tank, tak je schopnej mě probít toto boku. Takže tady jsem třeba udělal chybu, měl jsem stát opravdu kolmo. Jinak jsem si předmířil tady na ten přejezd, kam normálně jezdí tanky, bohužel můj dohled mi nedovolil je spotnout. A proto já teda malilinko agresivněji zatlačím sem do těchto pozic a zkusím tam, nebo chtěl jsem zkusit blindshot na jedno z těch dvou RHMek, který mají. Bohužel teďka dělám tu chybu, že já ukazuju, tím že mířím na tu T43, tak ukazuju bok té věže, o čem jsem mluvil, a hnedka mi to jeden z těch borcibů vysvětlil. Takže tady jsem udělal rozhodně chybu. Takže já teďka musím se udělat pozor, poněvadž jsem přišel o třetinu HPček. Budu tam stát blindovat to křoví, nikde nevím, kde tam ten borsík zrovna píkne. Já jenom... Dobrý, pojď. Čekám tady na tu T43, bohužel ten už to projel tam dozadu. Začátek té bitvy bude opravdu docela nudný, ale věřte mi, že konec bude stát opravdu za to. Nedával jsem pozor na minimapu a kolem sebe, projel mi tam ručko, aniž bych mu stihl cokoliv udělat. Každopádně tamhle stoková je strojka, dávám mu ráno i s detrekem. Jeden jejich borsik se spotuje, vidím, že má 128mm dělo, což se mohl soudit i podle toho, že mi dal předtím ránu do boku té věže. No a tady jsem dal hečko, krásně borsik, 553, takže krásný roll. No a ten reload ani není fakt tak dlouhej, jako... Vidíte, že borsik Goldem, který má přes 300mm penetrace, mě cinkl na vrchní plát. High roll 500 do té 43. Vidíte, že to je 0,4. A už mám 2000 damage. Ten damage counter není zabugovaný, ale já jsem tam pravděpodobně trefil jeden ten blind shot. A ten damage counter právě pod naším týmem tady tak neukazuje blind shoty a zápaly. Ale po lastu vidíte, že už mám o jednu ránu navíc. Tak stále to je 0-0-3, nám stroje kepujou a nyní vím, že ta bitva už je pravděpodobně prohraná a jenom se budu snažit z té bitvy vytřískat co nejvíce. Tak, budu stříhat tygra, protože chci mít jasné rány. Teďka mi najel ručko a vidíte, že mi bude prát hečkama. To je rozhodně špatný. S tím ručkem to zahrál špatně, najel si úplně hloupě. Já jsem se ho teda dorazil a nyní nastane ta situace, o který jsem mluvil. Mám proti sobě zatím dva tanky a já to musím udělat tak, abych vždycky proti každému z nich stál na kolmo a ne jinak. Zabiju si tank, ale se zbavím děla ve hře, to je 1v4. A vidíte, tady je to, o čem jsem mluvil. Já jsem se mrcasil jak pod voskem, tak tu věží a ta ISPka mi nebyla schopná zaměřit ten prostor vedle toho mantletu. Teďka jenom opatrně si hledám nějaký pozice. Můžu třeba tady tu ISP, opět vrtím se věží a udělal jsem chybu, otočil jsem věž, on mě probil do boku té věže. Méně tygr tady, co odvážná rána. Já si toho tygra zabiju, 4500 damage a bohužel už je konec, protože mi najel borsik na záda. Ale viděli jste se využití toho pancíře, 4500 damage, druhá třída, high caliber. Legendární služka za ocinkaný damage, vidíte, 105 000. Měl jsem tam malý boostry zapnutý. A o 3500 damage víc, než má klučina pode mnou, no, v Centurionovi. Tyhle bitvy se otáčí těžko, s tankem, který nemá DPMko. Ale držel jsem to tam, myslím, docela slušně. Tak to byl první replay, 3-kilovej, vrhneme se na druhý replay, mapa Vinice, opět osmičkový matchmaking, 4 osmičky na každé straně, sekundované 3 sedmičkami. Tato mapa Vineyards, neboli Vinice, je hodně zajímavá pro tento stroj, pravděpodobně většina z vás, nebo hodně z vás, nejspíše zná midovou pozici, tady někde v těchto místech kolem toho kepu.
přímo tady takhle, kde máte skvělý Haldown, kde budete moc krásně využít depresi, ale je tam problém to, že se právě můžete dostat do té křížové palby, do toho crossfireu anglicky, a budou vás moci střílet na ty nechráněné místa na věži. Takže na to určitě dávat pozor. Já jsem si tady sem najel teda k tomu kepu, to je asi nejlepší pozice s tímto strojem, kam můžete najet. Možná ještě do toho města, tam by to taky nemuselo být úplně marný. A vidíte, že přes tu depresi tady nemám absolutně vůbec žádný problém s tím, abych sklopil, což je strašná výhoda. Najíždím se tady na mid, jenom abych se spotl tanky, dávám ráno Tigrovi P, hnedka zajíždím, uhluju předek k tomu Borsigovi, aby mi nemohl dát ránu, protože to by mě určitě zabolelo. Tenhle stroj ještě asi jsem zmínil, že jak máte 44 mm na boku, tak jste docela náchylný k hečkům. 49 Borsigové, Isunky, Derpový Sůčka, všechny takovýhle hnusný velký děla vám můžu plácnout za 4-ciferní číslo do boku. To je určitě na to dávat bacha. Tiger P se tady myslel, že mě zneškodní. Bohužel, opak se stal pravdu. Dal jsem mu ránu, on ani netrefil. On teďka tady na mě najela AT-15. Já ho budu právě do kupole a střílá mě dva tanky. Není to docela špatná pozice, protože když vám to pauznu, tak já vám to ukážu takhle. Tady vidíte tu T-34, já se teď pokusím napodobit trasírku té jeho střely. On vystřelí a ta ráno takhle letí a skončí někde tady. Si to zvedneme ještě víc, tak to je právě ten weak spot, o kterém jsem mluvil. Nicméně penetrace T-43 je tak malá, že mě to nemusí moc trápit. A pro mě primární cíl ta AT-15, protože má brutální poškození za minutu a velikánskou penetraci. Takže naštěstí tým mi tady s ním pomáhá. Že už jsem každopádně odsinkal 16 damage, ještě to není zdaleka ani poslední odsinkaný damage. A teďka si zabiju tu AT-15, i přesto, že bych měl dostat ránu, protože ta T-43 byla úplně zoufalá, nemohla mě probít. Stále mě cinká. Tady se mě snaží útočit v té vodě, nicméně on se v tou vodu hodně zpomalil, já jsem dal ránu. Tým mi ještě s ním pomohl, on mi tady ještě stihl dát ránu právě do toho slabého boku. Poškodil mi munici a teďka mi snul, ale náš lightweight ho zabije a nyní tady se objevil Tiger P, který do boku je jasný, že mě probije, nicméně já jsem mu dal high roll za 500 a zbývá tady jen poslední Borsig s tím, že doufám, že stihnu nabít to héčko, stihnu dobít to héčko a dát mu ránu, stihnu, takže bitvu jsem zakončil s 3900 damage. Opět ukázka pancíře, 2200 odcinkáno, ani jsem nemrkl. A toto bylo od tanku, hlavně od té AT-15, která má opravdu velký to poškození za minutu, má 226 mm penetrace a i tak mě cinkal. Druhá třída, jinak na tom tanku nemám M-ko za 100 bitev, když jsem si měl asi 3500 bitvy, bohužel vlastně ta hra má neduh, že když máte 100 replayů už jakoby zálohovaných, tak se vám nepřepisujou, takže já jsem, mě se ty bitvy prostě nenahrály, je to škoda, protože jedna byla 5300, kde jsem ocinkal 4800 damage v devítkách, to bych vám hrozně rád ukázal, bohužel to nejde. Druhá třída, high caliber spojenec, ocelová zeď, průzkumník, pak nějaký legendární stužky, 3700 damage, 1100 base expu a opět s malýma boostrama prémkem 104 000 kreditů, 105 skoro, no není to nádhera, o 2200 damage víc než klučina pode mnou, 2230, abych byl přesnej. Efektivita střelby 9 ran trefených, 9 probitých a 9 vystřelených, 9 trefených a 9 probitých, tak to má vypadat. Držení zásahu 16, bez průstřelu 6 a bez poškození 10, takže prostě nádhera. Tak. To byl druhý replay, koukneme na ten poslední. Tak, horský potok, v replayích nebude teda žádná bitva proti devítkám, protože budete potkat převážně ty osmičky a proto vám chci ukázat využití pancíře právě na tomto týru. Jak jsem zmínil, horský potok, anglicky False Creek, opět los, kde máme 4 osmičky na každé straně. Nějaký ty zbytkáče tam jsou v podobě nějakých těch sedmiček. Super mapa pro tenhle stroj. Právě protože můžete zajmout tuhle tu pozici
vlastně z, toho, z té severní báze, tak tu jižní stranu této mapy, z naší báze, teda levou stranu této mapy, protože vy tady v podstatě nebudete mít žádný crossfire. Jo, udělal jsem chybu, podíval jsem se na ISko, dal jsem mu ránu a mě to vrátila ta IS2. Nebyla to ani tak chyba, možná jsem se měl rychleji otočit zpátky, nicméně vidíte, že tady mě budou brutálně hodně cinka. Mám 1800 damage na cinkáno, ani jsem nemrkl a oni vůbec netuší. To je na tomhle stroji hrozně příjemný. Pardon. Na tomhle stroji je hrozně příjemný to, že ani fakt dobrý hráči, pokud nemáte nějakou brutální penetraci, nebudou vás schopný probít. Samozřejmě taky záleží trošku na štěstí a na chybách řidiče toho tanku, ale ten stroj vydrží neskutečný věci. Bohužel ta IS2 mě dvakrát probila, nebyl to špatný hráč, je to hráč ze Steel Brothers, což je relativně slušný klan, a našel si dvakrát pozici na můj bok, kam mohl. Tam na boku mě střílela ta 69. Tady jste krásně viděli, jak se mrcasem. Mrcasem se věží i pod voskem a ocinkal jsem obě rány. Mám 3500 ocinkanýho damage a ještě nekončím. Ještě se mi tady podaří urvat damage do té S3. Tady jsem mi nestačil deprese kvůli tomu vraku. Zase jsem tady ráno S3. Opět mrcasím se, nechci, aby mě probil. Bohužel mě probil. STAčko na boku, a to jako velký problém, že STAčko má s adrenalinem opravdu velký DPMko, ale zajel, protože věděl, že tam nemůže déle zůstat, náš tým by se na něj seběhl, což se děje stejně tak, takže on musí zajet dozadu. Já jsem doufal, že mu ještě stínu dát ránu, bohužel to se mi nepovedlo, ale nevadí, už má 2800 damage a ještě tady je ta T69, kterou bych si mohl ještě vystřílet. A vidíte, že teďka už mám zaplý zoufalství. Se zoufalstvím to je ten perk, který když máte po 15% HPček, tak vám sníží reload, takže nabídím teďka 11,7. No a 69. Ahoj 69. Zkoušel jsem Hčko, nějakýho důvodu. Tady nevím, proč jsem se bál, měl jsem rovnou jet, měl jsem se k němu prostě natočit předkem a prostě jet, zmáčknu to dvojitý Včko a drandit. A on nebude vědět, jak jinak. Já mu ránu ani nestihl vystřelit. 3500 damage, 3500 nacinkaný damage. Toto je husa. Osmička husa, neboli Mutant, neboli M6A2E1 Experimental na publiku. Jinak tenhle stroj myslím bude mít i slušné užití v CVčkách osmičkových. Nepochyboval bych o tom na nějakých Haldon mapách. Opět třetí třída, High Caliber, spojenec, ocelová zeď. Tyhle ty tři legendární stužky budete mít velmi často, hlavně teda tyhle ty dvě, si myslím. 1100 base expu, 92 000 vyděláno, 3564 poškození. Tady zahráli tyhle ti tři kluci nahoře, docela slušnou hru. Co se týče efektivity střelby, 999, takže not bad. Tak to tu má vypadat, je to shodou okolností stejná efektivita střelby jako tu minulou bitvu. A opět co se týče kreditů. Zaplíbili jenom prémko a malý bonus na kredity. Takže toto by byl teda Mutant. Já doufám, že jsem vám o tomto stroji řekl vše potřebné. Pokud byste měli jakoukoliv otázku na tento stroj, případně na mě, v komentářové sekci vám budu k dispozici. Nezapomeňte zanechat ohodnocení tohoto videa, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, a případně vím, co zlepšit. Nezapomeňte odebírat můj kanál a taky kliknout na malý zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, rovněž jako livestreamy, který určitě budou. Já jsem Xero, ještě jednou tenhle stroj v kostce, doporučuji ho za 12 000 goldů, super kauf, super výkon, super výdělky, úžasný tank. Mějte se moc hezky, děkuji za sledování a ahoj.